Neděle je dnem setkání a nejinak je tomu ve farnosti ve Velkých Bílovicích. Ta první srpnová byla ovšem výjimečná, a to proto, že zde přivítali nového faráře. Josef Chyba pochází z Brna a vystudoval teologickou fakultu v Litoměřicích. Pan farář zde nastupuje po strašně dlouhé době. Od roku 1998 zde působil páter Libor Salča, který v prosinci loňského roku zemřel. Ten půl roku zde působil pan farář Pavel, který byl jenom dočasně ustanoven. A je to po dlouhé době, kdy sem přichází nový pan farář, takže očekáváme nový vítr, který nás povzbudí. První srpnová mše byla obohacena o obřad ustanovení nového faráře. Před jejím zahájením Josef Chyba dostal klíče od kostela a byl slavnostně uveden do nového úřadu. Ustanovuje farářem v Římsku katolické farnosti Velké Bílovice a exkurendo administrátorem v Římsku katolické farnosti Zaječí. Tuto službu budete vykonávat pod vedením diecézního biskupa podle celocírkevních a diecézních norem. Na začátku přede mší svatou vlastně mě byly předány klíče od kostela a byl jsem slavnostně uveden a přečten dekret pana biskupa o mém ustanovení. A pak už probíhala mše svatá dále a pokázání byl takový malý obřad týkající se mé služby, to znamená služby kázat, služby zpovídat, to věci, které jsou vlastně v kostele takové dominantní. Josef Chyba působil na různých místech brněnské diecéze, například v Břeclavi nebo v Dubňanech. Narodil jsem se roku 1960, takže kdo umíte počítat, tak víte, že to je vlastně letos, co slavím své kulatiny. Takže samozřejmě přijmu i gratulace, je to možné ještě pořád, slavím to celý rok. Pocházím tedy z Brna, pak jsem studoval na průmyslové škole strojní, dále jsem pokračoval teologickou fakultou v Litoměřicích a působil na různých místech naší diecézy. Většinou se říká první místo, znamená kaplanské, to bylo v Jedovnicích, no a pak jsem tak nějak obešel diecézy. Naposledy jsem byl vlastně v Břeclavi, v Lanžhotě, v Dubňanech jsem také byl další dobu. Pan farář působil v okolí Velkých Bílovic a zdejší farnost mu tedy není neznámá. Co tedy říká na své nové působiště? Vztah mám velmi praktický, protože jsem tady často býval z Dubňan zpovídat před svátky, ať už velikonočními nebo vánočními, takže plno lidí znám. Pak jsem tu zastupoval také, když zemřel pan farář náhle, takže mám vztah, který jsem si vytvořil během toho měsíce, co jsem tady byl, takže se tak trochu vracím už domů, jak tady bylo řečené v závěru bohoslužby.